Skurvená Áďa, ty je zrovna ve 12. Proč jsem u nějakých telefonů? Kurňa. Proč jsem tady sám, já se bojím. Nemůžu zavolat telefonem o pomoc. Ty vole, heartbeat. Klasika. Já taky. Je to zanovej. Jo, chodí kolem mě někde. It's a new guy. Já jdu dělat teda totem, hop. Jo, tak ty seš tamhle. Na blbým místě, dělat nějaký totem. Já dělám totem. Teda tag, jenom štivá. Já tě už bloknu. Už bude. Tři, ale já dva, zajasním si to. Jedna. Teď. Tohle je taky pecka, představ si, že tady máš killera, děláš s tou bednou jako jedle Randall, tyja. Jo no. Tyve, proč mi to dává furt toolboxy šedivý? Akorát, když to zrušíš, ten tak vybouchne ta česká, no. A vybouchne. No jako dá to zvuk, no. No, jasně. Podívat někam Genaš rychle. No myslím, že bude tady zase jako... Bývá na střeše často. Tyve, tak rychle, kámo. Tady bývá. Někde. Tady ne. Tady za rohem. Jako po nás by nemusel stačí jít. Jeden jako, ne no. Když uděláme ve dvou jeden, to je za chvilku, tak budeme mít dost bodu a pak si tady můžeme běhat. Doufám, že počká chvilku aspoň. No, co ta muzika tady? Nevím, co to bylo. Jo, mě došel ten nějaký... toolbox. Aha, ale jo, ne, tohle. Tady hraje nějaká muzika. Jo, tady hraje něco, no. Ale koukej, jsme v půlce, jemu uběhlo zatím 0-0 nic. Já tam trefil great skill check, ty vole. Ne, on dole čistuje, si myslím. Tak to není chase. On poje sem s ním, on ho naved sem. Ale nejde sem. To je dobrý, můžeme pro něj. No, to je bodu. Akrát já nevím kudy k němu. Já jdu. Tyba nejdu, mám tady killera. On je u něj. On tuneluje, kempí. Pojď rychle, kámo, už jde. Hlavně vás heal? Nesmíš heal? Srazit dáme na heal? Sebe. Dáme mu heal? Ty ale těsně zatím. Mohlo to být o 40% rychlejc. Nevadí, to no. To šlo rychle. Nedá se nic. Už jde. Jo, jde. V tou venkovní cestou jde. Okej. Okay. Jo, vidím ho. On ho viděl, toho zraněnýho. Rip. Tunel, krása. Tady v lobby nahoře je Genoš. Já dělám ten dole. A evidentně s Vajtem to dělám. No, on je pro dva, tak já jdu dělat ten nahoře. On tady se někde běžívám tam, běžívám tam. Kde? Teď vyběh venku. On je tady, ty vole. Čapnul Dwighta. Vidím, jak tam sprintuje. Dobrý, já jsem ho trošku bloknul, abych ho nasral. Jo, to vůbec nejde v jednom. Já jsem chtěl schodit paletu, místo toho jsem se zabil. Tam dobře letěl. Ale tak jo, já si schodím, no, abys neřekl. Máte letecký den tam, nebo co? Jo. Jo, tak to. Já rád letecký dny. Já už tady nemám co, ty vole, ale zatím ho docela motám, protože znám cesty, no. A je furt na tobě, jo? Jo. Jo, takže já dělám ten Genoš a trvá to 100 let prostě. Ale... Tam s ním jdeš? On je ztratil. Tak pojď sem nahoru, tady nahoře jsem. Dělám Genoš tady v lobby nahoře. Ale možná sem půjde. A on sem jde totiž. A já si cajk ještě. O, jde. On je po spodním. Už jde nahoru. Už jde. Jde spodem. Uteč. Oh shit. Dej mu spaletu. Ty vole. Pojď. Uni. Ježiš, on běžel rovně, tady byl. Rozdělíme se. Jo, já se musím healnout. A tady nic není. Jde po mně, půjčo okno. Jo, já se healnu. Hele, Dwighte, můžeš mě healnout, prosím tě. Dwighte. Tohle měl být stun, ale to bylo docela blízko. Díky. Pojď. Uteč, kámo. Já bych potřeboval spray, čus Dwighte. Teda Dwighte, ty pičo. Je, healuje Dwight a čtu Dwight. Lol, on je neviděl. Lol, ten je slepej.
Já se musím sakra zafáčovat, nebo tady mě dožene. Ten genoš jsem tam měl skoro hotový, to bych chtěl dodělat. Já tady dodělám něčí další genoš. A kde potom dvajtoj. To by. Bom. Koukám, že můj totem je oblíbený. No, je vždycky oblíbený. On zatím nikdo nechce používat, no. Já udělám tady taky gen. Ten 3, 2, jo, nahoře teď. Nice. Teď ten dole by to chtělo. Dobrý, jdu tam. Ale půjde sem. A je tady zase dvajt. A tak já mu jdu. Kudy jde? Nevím. Tudy, dolem! Tudy, kurva. Já jdu k tomu. Au, to bolelo. Pojď chlape, a hilnu ti. Let's go. Ne. Nevadí. Nevadí, jdu po první. Jsi kousek, ty jo. Akorát mě štve, že zase mám brouky. Zase. Broučky. Blbý pijavice. Nevím, kdo je nasadil. Kde jsi? Odkud tě on vytahuje? To nechtěj vědět. Nechci. Já mohat být jak prase, ty vole. Protože Dwight mě bude, ten je kousek. On chce a my tady máme... ale teď se zabil. To je blbec. Tak ryb. To je vůl. Ježiš, co dělá. Dobrý, můžeš. Nemůžeš. Ty vole, on ho... Run, on ho ještě tam tento. Máš, budeš bílej. Nebudeš, protože... Ty vole, tohle nám jak vyšlo. Kromě tam toho teda týpka, no, který se zabil. Jo, to je blbec, no, ale... To je vůl. Ale možná ho nepověší, možná by to... Ne, tak budou vyset dva. Ty vole, rychle zvednout. Jako... To nedáme. On tam jde, že jo, s ním. Jo, on tam má hák. No. On má hnedka tady, no. Se čeho by ťuknout. Už ho bere, já vezmu tam toho zatím. Okay, nice. A já teda jdu někde najít to tam. Run forest, run, tady tě nehýlnu. Okay. Tady je česká, tak teoreticky by mohla být s... Jde za mnou asi. No, nejsem si jistý. Já nevím kde je, já mám heartbeat jak prase, jo, oni stopuje. Okay. Já jdu teda... ven. Já, ty je slepá, lol, on to mysnul. Ne, o. A tam mám ten totem. Bude zas to... Jsou cestičky samý, blbý. Zatáčky. Já mám takovej strašný heartbeat, jako. Kde to je, honíte, nahoře nebo dole? Ale to mohl být tu nalet, jo. Dobře mě fejknul. Nahoře nebo dole? Já už to nedám. Já přes paletu. Se nerozvíme? Nevadí. Tak, no, dobrý se vítíčko, dílám se. Ojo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 j. Myslím, že ten randomák bych mohl dodělat gen zatím. Já budu končit brzo, ale... Já taky já nemám lity ready! Nebo exhaust spíš. To je blbý. Hele, tady dělá gen. Paleta! Dej to, stun. Nice, dobře. Už děláme ve dvou gen. Ty krásu, dobře, ale dobře běhám zatím. Hodně mu utíkáš, jako máš náskok tak 5 sekund. Teda ale už asi dvě, ale... Opportunity prostě pomáhá jak svině. Na tady týma hodně moc. Aha, přes paletu, škoda, snaha tady byla. Chodíš dveřma a víš, protože tam je ta paleta vždycky a jdeš dál a dál a dál. Ano. Ale dobrý run, dobrý run. Máme gen. Nice. Ty vole, plá, práskně ho to utečte, než umřu. Ježíš, to by bylo dobrý dva lidi, kdyby utekli. Ty musíš říct taky. A. Musí utíct no, před tebou. To dám jiný quest, to životě nedám. Někdo mi jde. To je dobře. Wait. Mně se zdá, že on chodí nahoře. A jde po mně. Jde po tobě? Jo, jde po mně. Máme to, ty vole, tam je totem. Ty vole, tohle mě trefí, ježiš, to je taková. Já jsem mrtvej, protože tady asi neuteču. Ten totem už platí sem, nice.
No, tak Dwight tady taky blázní. Já si hodím asi litý chvilku. Kde je? Jde za mnou! Právě, že mám heartbeat a ty jsi tady, co? A no, on ještě nadběh. Nevadí. Já už nevěděl, co udělat, tady už... Tady už jsem fakt neviděl paletu vůbec. On již tady moc nebude, no. Tam tě neštěl. Měl běžet na tou stranu, nevím. A tady to místo je prostě blbý kvůli tomu jednomu oknu, tady ta místnost je úplně useless, jo. Nevím, proč to tam jde. Já nevím, jak sám k tobě dostat. Tak uteč, ne? Tak Dwight třeba uteče a ty za ním. Já nemůžu najít cestu dolů prostě. Ty vole, co to je za mapu? Tady. Já musím skočit dolu. Ale já mám strašný hardbeat, kde on je? Ale chodí asi v tom atriu. A jo, teď je u Dwighta. Já nevím, kterou odevřel, ale... Tam tu zádu úplně, vlevo. Nějak. Já to zkusím oběhnout nějak. Ale on utek. No proč jít, kudy se tam mám dostat? Já ti hilnu. Okay. To stínem. Jsme v tom, v totemu. Hele, great, jedem, let's go. Ty máš ještě to, ne? Jo, ty máš Dying Light. Já mám červíky, no. A musíme se tam rychle nějak dostat, no. Nebo umřem. Tak pojď, a kde to byla ta brána? Vpravo. To byla ta hlavní. Takže tam... Tudy ne, to je do kolečka. Tady se vždycky baitnu, kurně. To je takový, že bait cesta další. No jestli by nestalo za to odevřít tamtud, jo? Ne. Půjdem takhle. Takhle. Tudy ne. A tady doprava. Tudy. To nejde doprava? Kde je to doprava? Tam a... Já nevím, kde to je. Sem? Teď by to mělo by to být ven, no nějak. Tady to musí být prostě doleva schodama nějak. Jinak jsme v ajzlu. Není tady možnost schodama levo? Nejde. Tady by mělo jít ven. Já to jsme nemyslel. Proběhli, ale... Jo, jdeme v blbě. To je v říti. Já nevím, kudy dolů. To je blbá mapa. To je blbá mapa. Tenhle ten exit není vůbec naznačený. Já nevím, kudy jdu ven, jako. To nejnesmíno musíš do toho, na tu druhou stranu přeběhnout nějak, já no. Já to nedám. Kolik je zbývá? Kolik to je? Jak dlouho se odevírá brána? To je 20 sekund. To nedám. Máš to tak, no. Hodně těsný. Já jsem u té druhý, no. On je tady. Tak nic. Au. Já jsem to stih tak, jako jo. Hodně těsný. Já jsem jít za tebou. Blbá mapa, ty vole. Takže si pamatovat, že tahle ta brána je přístupná jenom z druhého křídla, z toho prvního ne. Aha. To je strašně pitomý. Oni jsou dva venkovní prostory, jeden je z jednoho křídla a druhý je z druhého. Pepperoni, ripperoni. Já mám pip, to by byl pěkný double pip, tyjo, kdybych utek. Já nemám ani pip. Já bych měl double pip, kdybych utek, tutáč. Za mě jsem to udělal dost, jsem měl, no, asi ne? Já jsem měl bodu, jsem s tím hodně. Tak. Jo, to by byl tuto, jenom. To je blbá mapa, ty jako umřít na mapu, tady už fakt umřu úplně na cokoliv. No což, jdeme se podívat, jestli konečně budeme mít ten její pack. Hele, dalo to, nemusím utíct, 24. Let's go. Aha, tak to pak pohodě. Tak, aspoň něco. Ale je tam i quest, že musíš utíct potom. No, ten já nebudu. Ale tenhle, ten už to dělám tedy, když je 50%. S tím prostě jedno. Žít ve chvíli, kdy utečete. Mě to prostě ale nedá, stejně to dělám pro blbých 15 000. To stejně no, tak to máš ten základní, no, ještě quest. Ten nemůže být tak komplikovaný. Aha. Hele, litý. No vidíš. Je tady litíčko, ale je tady i bůn. To je pěkný, co jsem? Asi litý vem, ten bůn se dá. Nebo dostaneš potom. Dostanu potom za ty dvě prsty, že viď? Neuvěřitelný. To dá prostě dva použitelný peky. No, a teď dostanu Kindred a Dark Theory, ty bogo, what the fuck.
A farmasy. Asi vezmu Kindred, no. Pokrát se nenechám baitnout. Dortíkem, který tady byl. Podíváme se ještě na level 41, jo, pardon, nám nedal rdy. Counterforce, Ace in the Hole, anebo Lightway. Takže nic, co by mě zajímalo. Ale aspoň LTčko, no. O 10 sekund zrychlený, to je dobrý. To se dá. To je dost dobrý. To je hodně. To je zase od Capchipu. A ta je nějaká čistá. Ale má špatný ping. Utěra. Kdo má špatný ping? Ta Jill. Jak to víš? Jo, červený, a jo. Jo. Aha. Tak kde je ten ping indikátor? To je není už? Tady byl, jo, byl vedle chatu byl. Teď už není, no. Teď už to ukazuje, jenom když je červený. Asi je, hej. Hej ho, jako je to zbytečný, abys věděl, že máš dobrý ping, no. To. Hele, jeden body máme a nějaký český mínus, koukám, ne? Ne, plus jo, killer nic nespál. Český plus. Česky plus jsou dobrá věc. Cio. Pátá hodina bude. Jo, letí to jak svině. Ako svině. Tak co to bude? Bude to Resident? Nebo to bude něco jiného? Ale ne. Tohle? Já tohle Rafflecopter mapa. Tak kde prostě Genoš, ty palety jsou strašně daleko. Ty vidíš Genoš? Ne. Tady musí být, není tam. Je? Je tam? A jo? Ale to je basement. Ale když ho tady uděláme, tak mějte já tady udělám to tam. Jo jo, musíme dát. Nevím teda, jestli bude u basementu dobrý totem, jako, asi ne. Asi bych ho tady dělat neměl. On platí docela daleko. Hele, to, lepší no. Nějaký než žádnej. Když najdeš lepší. Budeme to komentovat. Proč to kazíš? Budeme komentovat situaci, která se právě stala. No jde po ní, pojď. Já trénuju skillchecky. A takhle. Ty chceš, jo, ty to hraješ na ty body vlastně, ne? Aby jsme měli víc. Jo, dobře utíká na týhle mapě tak dlouho. Proč mě to teď vykoplo, že streamuješ? Až teď. Já. Hmm. No, nevím. 3 hodiny poté, let's go. Totem, teda totem, proč se mi plete Genoš a totem? Já občas háky, pak tam říkám ty vogo čestky a to všechno. Myslím na čestce. Doslova máš 4 věci a vždycky prostě to obrátíš. No, no. Já jsi starý, víš co? Jo. Čím starší seš, tím více ti pletou věci. True. Před 10 letama jsem si pamatoval každý ten, který jsem viděl. Hej, já furt dostám toolboxy, proč? Tepech. Ale furt. Teď už si nepamatuju ani co jsem viděl před 5 minutama. Teda až možná teda. Trošku, jo, ale... Nevím, kde jsem byl naposledy na hajzlo. To nepotřebuješ vidět, to radši zapomenout. Ale do další Česka, pojď. Další. Já mám udělal gen nějakou... a tady někdo umřel. Já mám nějakou pasivku, že snad otevírám jenom toolboxy. Tak aby s nima se taky zachraňoval, ale... Mapa beru. To je super, no. Oh shit, no to je blight zase? Oho. On tě viděl asi sem. Já myslím, že ne. Ne. Kouká do skříně. Rozbít ten gen. No ale někdo jí pomohl. Nice, on tam půjde a uděláme gen. A vrací se. Vrací se. Mě nenašel, tak se vrátil. Ne, dobrý. Nice. Já jsem tady udělal jenom otočku. Klasiku. Já tě viděl, já tě pozoroval, no. Ty šmíráku. Jde zas po ní. Máš sice hitnul tam tu, ale jde po ní. To je tam ten typek, no. Co tuneloval, ne? No asi. Jako dva Genoše spolu. I like it. To je plno, no. To je to, co hledám. Non-stop, my jedem non-stop. Ano. A tam ta Feng Min tam běží k tomu tomu. Čiže to je ta druhá, tadla asi. Ta Feng. Ne, to je ta zajina. A...
Ping. Paráda. Už máme max, oh. Nice, už můžeme. Já jsem si myslel, že to jsou tady. Jo. Já taky. Dobře, ona. Zatleskáme. Good job, man. Jdeme dělat ta šíken? No. Tak třeba... Já chci být na blízku, už můžeme pomáhat, ty jo. To jo, ale taky potřebujeme utíct. Ona mu utekla. Já dělám v tom hlavním baráku. Ona mu utekla, ty vole. Dobře, ona. Urňa, ta je naskillová. Tam ona má ty lagy, ne, už nemá ani lagy. Má tak střídavé oblačno, no. Ona to zapne vždycky, aby se odportila třeba. Jo, a proto to měla v lobby. Já pamatuju, když jsem měl lagy, tak jsem mohl běhat pospátku. Se bugla animace a běhal jsem pospátku. Jo, to vím. To si pamatuju Boustý. Moc dobře. Jo, nedávno jsem běhal do boku, záznam. Ne, já to bylo úplně a ty porty, oni nemohli hitnout. Byly jak cheaty. Tak jo, teda ten gen dáme. Shit. Ale ne teď. O, počím, on jenom proběh. Nějaká paleta. On je zase po ní? Ona normálně má magnet. Ty vole. A nebo je, ona ho nasrala se, když mu takhle dlouho utíkáš. Bude po ní? Jo, jde. Teď vyběh ven, nevím proč. Mám jak ten kvajt, ne, tyjo. To mě slyší tou bednou, ne, tady. Ne. Zase kde? Toolbox. Víš co, nech matej na ty čestky. Tři toolboxy jsem hodil. Nějaký chudák si dá víc čestek, aby dělal quest a ty mu je všechny vybereš. Ale... Ne, ty mu je všechny vybereš ty čestky, víš co. Ne, neberu, já je odevírám. No to stačí, právě. Jo, tak to mám otvírat. To je myslím tři česky během jedné hry, a to řekl musíš. Jo, to je v pohodě, jsou easy questy. To jo, když tě bazím všechny vybere. Oni... Už jenom jeden gen? Ale ty zavřený dveře jsou kravina, to se mi vůbec nelíbí ta mechanika. Mně se to líbí u šeku jako. Že můžeš prostě šek úplně zrušit. Na té westernové mapě. Že pak už tam nemají tak nějak tři kolečka. Dobře. Co? Ten killer si to odevře, ne? No právě, že zruší ten check úplně, že už to nebude tak dobrý místo, kudy se můžou honit. No tak, tak nebo naopak to neodevře. No tak je blbej. Ale to je jenom fakt na westernový mapě. Já mám... Co na četo? Ty vole, co to je za hru? Celou hru děláme genoše. To jo, já nemám vůbec vody. Jsem nezažil 100 let. To tak bych ne, já jsem teď chtěl... Ale já blíznu a tam je ten totem. A jsem se tak, že jde. Protože já jinak nebudu mít body prostě. O, to je hůza. Já jdu. Já prostě musím vyžrat to tamy. Rád bych trošku rank upnul. Ale bacha na nuletko, jo. Mě bych prostě dělat dva genaše a pak protože, jim pomáhat a pak umřít. Protože naskočí. A. Říká mě nevadí, já chci trošku pomoct, abych zachránil jako někdo a pak... Teoreticky tě to vyjde na stejno, když jim začneš pomáhat, jako když je utečeš, no. Můžeš mít aspoň boldness, protože já... Facecam tady dělá. To chápu, já dám další totem. Pojď holka, teď nebo nikdy. Já jsem teď měl a dát, už jde, on už má way out, jo, zase. Takže blok na minutu. A... On jde po ní. Se dalo čekat, no. No tady možná počkám, hele. Tu bránu. Třeba i nežena. On doslova pověsil za celou hru dva lidi, jo. To docela zamrzí. Ano. Tady někdo byl slyšet? Kdo to byl? Ona mu dala stun, jo. A ale už to skončilo. Já to teda naťuknu. Ale tohle je na druhé straně mapy. Odevíráte? Na druhé straně mapy úplně. Vodní. Teoreticky sem poběží, no. Tak jako můžu tady počkat chvilku, jestli poběží. Ne, on je tady, on je tady. On se jednoho, no. On to facecampí už víceméně. To je ta chill, jo. Ty tam ta brána je otevřená. To není dobrý.
Hmm. Třeba ho odlákám, když jsem zraněný. Asi ne. Ne, stojí tam. Jo, tam. Počkej, to je... Jo, vy jste jí načal, jenom tu bránu. No, oni ji zachránili. A tady ta brána není otevřená. Nice. Ale myslím, že padnou. Padne Jill. Jo, možná stíhají. Ta Jill musí uteč. Já neudělám umout. Vláček. Utečte někde, někdo. Jo, ta Jill měla to. Dead heart. Ahoj. Doufám, že nemá nové. No já jsem mohl mít splněný ten, ty vole, bych nebyl zraněn. Jak to? Protože jsem musel utýt, že jo. A mě by tam bylo, že jo. Aha. Tak jako mohl spočkat na poslední chvíli, jako. No, jeden mi tam bylo žal zraněný. No, chceš mě nechat zabít? Mě to nepočítalo ani tam tu. Ty jsi mohl nechat zabít? Plus nula, jo. Dobrý. No, měl bys plus 3. A jo, to jsem se mohl, ty, ale nechat zabít.